Vasička, jo. Daj sem prachy. Kolik si tam dáte vy kury míň, já vás vole mrcám. Dělej. Špatné. Chudá koruna. Ty čekaj, tady. To je hnus. Ukážu mu. Co to je? Poví zachutnala vosa. Úplně skvělá byla, úplně. Lovatý, čávo. Teď mě nalaží do krku, já opuchnu a budu pačit. Udusím se doma určitě, večer budu. Můj, jak je to skvělé. Jak je to skvělé. To jdu vydržat. Jdu to každý den. Ale co?